Chomutovské Vánoce si přijeli díky mezinárodnímu projektu Užít děti z partnerského města Annaberg-Buchholz a přivezli sebou ukázky svých vánočních tradic a zvyků. Vzájemně představíme ten vánoční čas z pohledu dětí. My dokonce vyvezeme do Annaberku našeho čerta Mikuláše a anděla a k nám přijede vánoční muž z Německa. Takže je to taková možná nová tradice do budoucna, prohloubení těch vzájemných vánočních zvyků na obou dvou stranách hranic, respektive v našich partnerských městech. V Čechách vídáme vánoční výzdobu někdy i dlouhé týdny před svátky. V Německu je tento zvyk jiný. Do poslední neděle před adventem se výzdoba nikde neobjeví. To je jeden z mnoha rozdílů v přípravách na Vánoce mezi zeměmi. Další přivezli děti z Annaberku-Buchholze přímo do Chomutova, svého vánočního muže. Es ist so, der Weihnachtsmann kommt bei uns zum Heiligen. U nás přichází vánoční muž na Štědrý den, sebou přináší velký pytel plný dárků, ale taky si nese metličku. Hodné děti přednesou vánočnímu muži básničku, písničku a potom jsou obdařeny dárkem. Ale děti, které jsou zlobivé, tak mohou taky dostat někdy metličku. A vánoční muž všechno ví, protože má takovou moudrou knihu, kde o každém dítěti má nějaký záznam. Jestli tedy byl Pavlík hodný nebo Linda zlobila. Předškoláci z obou stran Krušných hor ozdobili na náměstí 1. máje vánoční stromky. Děti z Německa pak vystoupili se svým programem ve vyhřívaném stanu. Přivezli jsme vám vánoční program a přivezli jsme vám vánoční písničky, básničky. Na oplátku vyjeli chomutovské děti zpestřit program do Annaberg-Buchholze, kam s nimi vyrazil český Mikuláš a čerti.